Ahoj, vítám vás u dalšího videa a to tentokrát u víkendového vlogu. Dneska je sobota dopoledne a my jedeme na výlet. Jedeme do Zoo Chleby, ještě nikdy jsme tam nebyli, takže nás zajímá, jaký to tam bude. Zoo Chleby má dvě části, a to starou a novou. A my jsme nejdřív zvolili tu starou část a pak půjdeme do té nové. A je to kvůli tomu, že v nové části jsou a nějaký takový jakoby hrady a tak pro děti. Takže aby jsme neskončili na tom a vůbec viděli nakonec nějaký zvířátka, tak nejdřív jsme takhle v té staré části. Tady takhle za mnou je cedule, která když po téhle cestě se rozběhnete, tak vám to naměří rychlost. 20 měl nejvíc. No, takhle, tak ty není pořádný rozhodek. Hele, takže běžíš jako včela. No, a já jsem běžela 14, takže jsem běžela asi tak jako myš. Myš běží 13 km v hodině. Ale jdu to zkusit ještě jednou, protože těch 20 musím překonat. Ukazuje 13. Víš, ty běžíš rychlej, než... 6. Běžíme 6 km v hodině. Jdeme se podívat na prasátko. Tady. Co to je? Co to je? Tak rychlost 20 km v hodině jsem nepřekonala, ale co jsem měla možnost a chlapi ne, tak vlíž si tady do výběhu geparda. Jsem se chtěla vyhnout klouzačkám a tak. A to se úplně nepovedlo. I tady v té staré části je pískoviště. Takže teď tady jsme na pískovišti a doufám, že až si Jiřík trošku pohraje, tak půjdeme dál se podívat na další zvířátka. Tak a věc, která mě opravdu překvapila a nikdy jsem ji v žádný zoo neviděla, tak je tady. A to hovínka zvířátek. Tady můžete vidět například hovínko žirafy. Pak tady je i třeba hovínko od slona. Plně všechno možný. Tady je od lamy. Naštěstí lidský tady nikdy není. Tady jsou takhle nějaký ptáci. Tak tady jsou úplně nádherné sovice sněžné. Co tady mají dál zajímavého, tak je určitě tady ten včelí úl, kdy vlastně si to člověk může otevřít. A tady jsou skutečný včely. Ty chceš koupit granule? Jo.
No a teďka jsme hnedka na začátku nové části a tady je takhle hřiště dětské. Tak já teď někdy udělám velkou. Jo, tatínek si pohraje. My tady jsme takhle sami s velbloudem a já bych vám chtěla natočit, jak ho chladím, ale Jirka mi někam utek. Tak. Takhle tady mám velblouda. Musím ukázat celýho. Ukaž se. No jo. No jo. Teďka je akorát 4:45 a my už tady viděli skoro všechno a na hřišti moc dlouho jsme nebyli, protože je to převážně pro větší děti. A takže teďka už jdeme k autu a jedeme pomalu domů. Takže to je ode mě všechno takhle z dnešního videa, mějte se hezky a zatím ahoj! My jsme teďka akorát v nové části a našli jsme konečně toho velblouda. A tady se takhle drží a nechá se hladit. A je úplně nádherný. Nádherný. Já se ho bojím. No. Ahoj. On to může přeskočit, ne?